ten přednášející se vlastně distancuje od posluchačů tím, že jako se věnuje těm písmenám na papíru a ne posluchačům, no takže lepší je se po nich dívat, no a tak mi mluvit. No a ne teda, že bych se chtěl opičit po panu Zemanovi, protože něco takového jsem se pokoušel provádět už tehdy, kdy byl pan Zeman v celku neznámý inženýr ekonom a neměl ani zdání o tom, že se někdy stane prezidentem. No, ale... Ještě máme vládu? Já teda nevím. No tak zatím máme, no a zatím Nečas prohlásil, že neodstoupí, no tak uvidíme, jak to dopadne. No a takže takhle, no, svý projevy, jako tady mezi vámi jsem vždy považoval za slavnostní, no a proto jsem je svědomitě připravoval, aby měli trošku úroveň. No a jenomže teď jsem jako usoudil, že to byl, že šlo už určitým způsobem o stereotyp, protože se teď scházíme po roce, no takže velmi často, no takže to není taková vzácnost, jako když jsme se scházeli před 5 lety, no tak jsem říkal, že to dneska dělám trochu jinak, no. Takže asi takhle. Nejprve bych jako vás tady i za sebe srdečně přivítal a poděkoval vám, že jste se zúčastnili. Zároveň tradiční děkuji tady Pepovi Forstovému, že nám tu účast tady zajistil. No a věřím, že jako se příjemně pobavíme a že nám to dnešní posezení něco dá. No, abych teda pokračoval k tomu projevu, tak k tomu, abych pronesl dnes svůj projev z patra, mě nepřivedl teda pan prezident Zeman, ale byly to ženy. No. Cože to bylo? Ženy. Jo, ženy. Ženy, tyhle ty naše nebo nějaké? Prostě všechny ženy jako takové. Ženy byly od jak živa, nebo od útlej školních let, mojí velikou láskou. Vždycky jsem si nalezl nějakou tu dívku, kterou se zbožňoval, třeba jsem ji ani se obával oslovit a jenom se na ní zlížil jako na bohyni. Pokud nezačala ona sama mluvit, tak jsem si to nikdy nedovolil. Naopak u některých jsem se snažil vnutit svou pozornost, no to jsem taky neměl úspěch. Ono to zapříčinilo hlavně to, že jsem měl od malička chronický atopický ekzém na rukou, no a to, když se někdo podíval na ruce, no, tak byly odporní červený s prasklinama, nebo když se to nějak léčilo, tak tam byl obvaz, jo, který se velice často špinil a ještě z něj prosvítala taková ta černá mast saloxyl, která odporně páchla po dechtu. No takže všechna děvčata se mi štítila, některá mě do očí říkala, že jsem prašivej, no a aby se mnou nějak zblížila, toho jsem se dokonce studentských let nedočkal. No. Ale, jak říkám, na ženy jsem nikdy nezaměřil, no a po nějaké té lásce jsem vždy toužil. A jenomže dopadlo to tak, že dopadlo to tak, že jsem si jako dokonce skončení naší školy nějaké té pravé lásky nedočkal, no, co se dá dělat. No. Ale na ženy jsem všechno přesto
nezanevřel a prostě i když jsem potom nastoupil do práce, no tak jsem většinou pracoval v ekonomickém úseku průmyslového podniku, kde převládaly ženy, no takže zase jsem se jim nevyhnul a musel jsem se jim věnovat. Zejména jsem to prováděl při oslavách MDŽ, kdy jsme se vždycky sešli, že jo, ráno ženy v úseku, já jim zarecitoval báseň od Jana Nerudy Žena, potom jsem měl nějaký ten oslavný projev, že jo, který chválil krásy mateřství a pracovních úspěchů, péče o rodinu, děti a manžela. No a odpoledne potom byl zase sraz žen z celého podniku, kde jsem působil jako POP, čili pomocný obsluhující personál, že jsem roznášel kávu a chlebíčky nebo zákusky, no a pak zase odnášel ty prázdné ty nádoby. No a k tomu účelu jsem si vždycky vypůjčil od pana vedoucího restaurace